druhý den treku. Je to jako loni. Možná dokonce lepší. Včera to vůbec nevypadalo. Ale tenhle výhled na Fishtail, Machu Picchu, posvátnou horu, máme podle mě letos fakt ještě lepší než loni. Nádhera. Jenom ty Finové, kdyby od rána nekecali, tak od půl pátý, možná od pěti. Snídaně, čaj masala, čaj s mlékem, dvě vajíčka na příděl a ovesná kaše s ovocem. Tak jdeme na to. To se mu to jde. To bych taky uměl takhle machrovat. Ale pozor, tenhle domeček tady stál, ale tady si kolegové z Nepálu pospíšili s výstavbou. No jo, je to sníh, je to sníh, jdeme jezdit. Tak díky tomuhle se nahoře vaří. Tak letos v High Campu za hodinu 55 je tady mnohem víc sněhu než loni. A není tady vidět na krok, stejně jako loni. Úplně se to tady topí v mlze. Sice se to jmenuje Hotel Excellent Viewpoint, ale letos prostě bydlíme u sněholáka. Teď je podle mě dobře, že jsme zrovna tady počkali na oběd. Jsme tady čtyři, kteří učinili správné rozhodnutí. Zbytek šel úplně zbytečně nahoru. V hotelu jsme počkali asi 3 hodiny, než přejde ten největší Mordor. Já myslím, že se docela vyčasilo. Si vrcholovou fotku. Ale fotím, já ho stačím. Já vím. Dosáhli jsme vytyčeného cíle. Kdo si počká, ten se dočká. 3 hodiny v teple a jsme ve 4000. Michale, kolik to je? 4008. Podle mě jsme dosáhli dneska vrcholu. Ano, 4008 metrů. Paráda. Máme za sebou kousek sestupu. Tady tohle zábradlí bylo docela nebezpečný. Ještě nás docela zajímavý zábradlí čeká, ale jsou věci, které nepočkají. Že? Žádná velká věda, že jo? Co si budeme povídat. Tak pamatujete si na ten záběr, jak tady během dne kolem poletního stahovali tu kozu? Tak tu kozu pravé poledne má někdo teď k večeři.
takhle odchází správný horál do hajat. Batok světla na zádech a nahřátá peřina z jediný místnosti, kde je aspoň trochu teplo. Dobrou noc.